To je jedno. Dámy a pánové, prosím kolegy, co si ještě zaregistrovali, aby tak učinili. Koukám na Petrov, ještě nepřišel, a tady ještě Martin Klihavec se zaregistruje, vidím ho tady, už je. Tady, dámy a pánové, v případě, že přijde pan doktor Petr Wolf, už tady je, tak jsme ve 20 usnášení schopný, poněvadž pan inženýr Stanislav Melichar se omluvil z pracovních důvodů. Jako vždycky zde opakuji, že se z našeho zastupitelstva pořizuje zvukový a obrazový záznam a zápis z minulého jednání zastupitelstva 3.5. letošního roku ověřovateli byl bez titulu Milan Němec a Wilhelm Kraus byl schválen bez připomínek. Já přistoupím k bodu číslo 2, a to jsou připomínky, dotazy občanů a vás zastupitelů. Padl tady požadavek od Zbyňka Schneidera, seznam provozoven, kterým byl snížen nájem. Zjistil jsem, že dneska materiál odešel, takže úkol byl splněn. Byl tady úkol zveřejnit zápis finančního výboru, ty jsou zveřejněny na našich stránkách, a dále se tady potom byla řešena otázka takzvané informace o chytrých toaletách. Předpokládám, že pan kolega obdržel. Řešil jsem otázku sportovních akcí, kulturních akcí, vyúčtování. Řeknu vám, jak to bude probíhat, jak to mělo probíhat. To znamená, že žádost se musí zkontrolovat, zda má všechny náležitosti, pak je žádost ve své podstatě schválena a potažmo de facto po schválení se musí řádně vyúčtovat. Vyúčtování, bude tam jeden zásadní bod, a to je to, že v smlouvě, která bude podepsána, bude zřejmě jasné, k čemu ta dotace je směřována. To znamená, budou tam jasné položky, které budou vyúčtovatelné. Abychom tady nevedli diskuzi, zda něco lze nebo nelze. To znamená, že součástí smlouvy mezi městem Mělníkem a příjemcem dotace bude zřejmě jasné, co bude předmětem vyúčtování. V případě, že budou pochybnosti, pak do toho vstoupím já v podobě de facto vnitřního auditu, který de facto bude jak kontrolovat činnost příslušného odboru, tak pochopitelně může vstoupit do účetnictví jednotlivých subjektů města Mělníka. Takže takto se to bude probíhat, to znamená, podstatná změna je, že ve smlouvách bude jasně konstatováno, na co se dotace poskytuje a co je předmětem dotace z hlediska vyúčtování. Byly tady diskuze o odpadech, sešel jsem se s naší smluvní firmou, dělali jsme opatření týkající se úklidu a odvozu. Situace se zlepšila s tím, že já 2x, 3x týdně objedu kontejnerová stání tam, kde to považuji za nutné, aby zkontroloval, zda všechny úkoly byly splněny. To znamená, jak ze strany firmy dál zabezpečuje i toho, kdo nám uklidila, to má i technický služeb města Mělníka. To je z mé strany k úkolům. Ptám se vás, jestli chcete ještě něco, co jsem zapomněl, nedodal, nějakou informaci, kterou se neposkytl. Když mu tak není, takže já beru úkoly z minulého zastupitelstva za komentované a sdělené a přistupuji procedurální části našeho jednání, a tím je schválení návrhové komise. Doporučuji, dívám po své levici, Rodolfa Fidlera a paní magistru Janu Weinlichovou. Dívám se na kolegy, jestli s tím souhlasí. Takže předkládám zde návrh, a to schválit usnesením, že návrhová komise bude pracovat ve složení bez titulu Rudolf Fidler, Jana Weinlichová. Hlasujeme, kolegové, nyní. Děkuji. Návrh byl schválen. Ověřovateli zápisu dívám se, navrhuji Tomáše Martince, pana inženýra, a
pana bakaláře Bohuslava Bubníka. Kolegové, souhlasíte? Ano. Takže opět bez titulu hlasujeme o složení ověřovatelů zápisů Tomáš Martinec, Bohuslav Bubník. Hlasujeme, prosím vás, nyní. Děkuji. A potom poslední procedurální záležitost, a to je pracovní předsednictvo navrhu pracovat ve složení bez křestního jména, bez titulu Mikeš, Švajštyl, Wolf. Kdo je pro, hlasujeme nyní. Děkuji. Dámy a pánové, máme tady program našeho jednání. Ptám se, jestli souhlasíte se všemi body, jsou předloženy de facto, aby jsme dneska je projednali tak, jak jste dostali materiály a jak jsou v programu našeho jednání navrženy. Dívám se připomínku pana inženýra Pořízka. Dobrý den, já bych chtěl doplnit dnešní program o návrh usnesení. Můžu poprosit promítnout, ano. Týká se to té minule diskutované smlouvy, kde já mám teda výrazné pochybnosti o správnosti vyúčtování té dotace, takže bych chtěl uložit, nebo zastupitelstvo by mělo uložit dle mého úkol kontrolnímu výboru, aby celou věc prozkoumalo a sdělilo svůj názor, případně navrhlo prostě řešení té situace. Takže je to zařazení bodu jednání, to znamená úkoly pro kontrolní výbor. Zařazujeme za bod číslo 20, za bod číslo 20, to znamená revokace usnesení, bod číslo 107. Takže kolegové, souhlasí pan kolega? Ne, takhle. Za bod číslo 107, to znamená bod číslo 21, pořadové číslo 20, potom 1 současně máme námitky občanů, diskuzi a závěr. Nebo to bude bod 21, náměty, připomínky 22, diskuze a závěr. Takže je špatně slyšet de facto přes ty respirátory. Takže doplňujeme de facto teda návrh usnesení o tento bod číslo 21, úkoly pro kontrolní výbor zastupitelstva města Mělníka. Tak, kolegové, jestliže nejsou další připomínky, nechám o tomto doplňovém návrhu hlasovat. Kdo je pro, hlasujeme, prosím vás, nyní. Děkuji. Dámy a pánové, přistupujeme k prvnímu bodu jednání a to je informace vystoupení zástupců Mělnické nemocnice o výstavbě nového pavilonu následné péče a rehabilitace v areálu nemocnice. Žádám kolektiv Mělnické nemocnice, aby se kolegové postupně, v případě to mají co říct, aby nám tento záměr v nějakých 15 minutách představili. Takže kolegové, můžete. A pochopitelně, dámy, mikrofon máme. Tak. Takže prosím. Dobrý den, dámy, dobrý den, pánové. Moc děkujeme za tuto možnost vám tady přednést začátek vlastně modernizace nemocnice Mělník, protože je to samozřejmě nemocnice, která sem do tohoto města patří a rádi bychom vám teda chtěli prezentovat náš první velký projekt, který spouštíme. A já bych se teda, prosím, jestli se můžete podívat na mou krátkou prezentaci a ukázal bych vám teda, jaký je náš záměr, jak bychom chtěli postavit nový pavilon, který bude sloužit jako pavilon následné péče a rehabilitace. Tak můžeme, další slide. Cílem této stavby je vystavět v areálu nemocnice nový pavilon, tak abychom nahradili už dožilý pavilon, který znáte v Podolí. Je to budova poměrně stará a už nelze do ní investovat peníze tak, aby to dávalo smysl, protože to zdravotnictví v 21. století už má jiné standardy a proto jsme se rozhodli postavit nový pavilon v areálu nemocnice Mělník. Na této mapce vás zkusím jenom nasměřovat, kde se bude teda budova nacházet. Ty červené obdélníčky značí vlastně budovy, které budou demolovány a v tomto prostoru bude vystaven nový pavilon. Je to teda v koutě, kde je dnes očkovací centrum, za ním je budova bývalého ředitelství, dneska je to dětská skupina a přes parkoviště tam stojí stará plynová kotelna, která bude, nebo tyhle 3 objekty budou zdemolovány
a v tomto prostoru bude stát nový pavilon. Tady je spojení dvou slajdů, což jsou vlastně demolované budovy a to šedomodré je vlastně půdorys nového pavilonu, včetně toho zeleného okolo, což jsou sadové úpravy plus nějaké chodníky. Takže můžeme dál. Tady bude krátkých pár vizualizací a bude k tomu popis, jak jsme daleko. Tak jedná se o budovu, která bude mít 4 oddělení. Budeme tam mít 120 lůžek. Každé to oddělení bude mít 30 lůžek. 30 lůžek bude rehabilitačních, ten zbytek budou lůžka následné péče. Bude to převážně stavěno tak, aby to byly dvoulůžkové nebo jednolůžkové pokoje. Počty vidíte 72 pokojů, 48 dvoulůžkových, 16 jednolůžkových a 8 navíc bude jednolůžkových větší velikosti, tak aby tam byl větší standard a možnosti kvalitních přistýlek. Tady vidíte půdorys budovy. Při vstupu vlastně bude to rozděleno na 4 takové čtverce. Prostřed toho všeho bude spojovat zázemí, kde bude nějaký bufet, recepce a nějaké posezení, tak aby tam mohla rodina sednout s klientem, anebo aby tam byla možnost těch klientů, aby se nám tam najedli. Tak, horní patro, bude to teda budova, která bude mít přízemí a jedno patro nad tím. Nebude to žádná vysoká budova, proto je takhle členěná. A celé horní patro bude postaveno vlastně na následné péči. My jsme teďka ve fázi projektování a povolování. V dnešní době máme dokumentaci k územnímu rozhodnutí položenou na stavebním úřadě. V tuto chvíli bylo zahájeno řízení, takže jenom abyste měli informaci, pokud by k vám doplula odkudkoliv, že teda už doopravdy žádáme o to územní rozhodnutí, tak jenom chceme říct, že máme velké ambice, což bude další potom slide, abychom začali příští rok stavět. Takže v tuto chvíli jsme u územního rozhodnutí. Další stupeň bude stavební povolení. Budeme žádat okamžitě, když dostaneme územní rozhodnutí, budeme žádat o stavební povolení a rádi bychom teda tu stavbu nějakým způsobem posouvali dopředu. Můžeme další slide. Časový plán demolice 3 objektů, ty, které byly na prezentaci označeny červeně, tak jsou to objekty, které bychom letos chtěli zbourat. Takže tam jenom určitě, nevím, jaká bude odezva veřejnosti, ale celá stavba se bude zásobit z ulici u Cihelny a tam budeme vlastně odvážet jak to, co zbouráme, tak potom budeme navážet veškerý materiál na tuto stavbu a budeme to zásobit celou stavbu. Takže demolice těch 3 objektů velkých by se měla udát koncem tohoto roku, možná začátkem příštího roku, podle toho, jak nám to půjde. Zahájení stavby nového pavilonu je plánovaný na rok 2022. I hned, jak získáme stavební povolení, tak budeme chtít soutěžit firmu a chceme se pustit co nejdříve do stavby. Plánovaná doba výstavby je zhruba 1,5 roku. Další slide. Tady bude pár obrázků toho, jak budou koncipované pokoje a jejich velikost. Tak můžeme další slide. Tohle je to společné zázemí. Chceme doopravdy to udělat hodně rodinné a příjemné, aby to nebylo vyloženě pouze nemocniční prostředí. A to by bylo vlastně k budově, kterou teď plánujeme a my jsme vás chtěli o tomto všem informovat, jaké jsou naše plány. Dále bych jenom tady zmínil pár věcí, které se nám povedlo udělat do této doby. A chtěl bych říct, že tato nemocnice investuje do svého majetku každý rok kolem 25 milionů korun, tak abychom mohli buď opravovat budovy a provozy, které byly poměrně zanedbané, anebo nakupovali nové lékařské vybavení. Takže tady máte fotku z modernizace gynekologického operačního sálu. Můžeme další. Takhle jsme předělali pokoje porodnice, tak aby klientky se v porodnici cítily dobře a cítily se tam v podstatě jako doma. Proto říkám klientky, protože jsou to klientky, jsou to dámy, které jsou zdravé a přišly k nám pouze rodit. Můžeme další slide. Takhle vypadají naše ambulance, to jsou reálné fotky v gynekologickém baráku, kde máme gynekologické ambulance a příjmové ambulance do nemocnice. Takhle vypadají vlastně chodby a čekárna v budově T, což je zase gynekologicko-porodnický pavilon. Můžeme další slide. Udělali jsme kompletní rekonstrukci operačních sálů, jak chirurgie, tak ortopedie. Tohle je pohled do chirurgického operačního sálu, kde investice byla poměrně velká, s tím, že jsme museli opravovat veškeré povrchy a hlavně všechny inženýrské sítě, které vedly jak v podlaze, tak ve stěnách a už byly doopravdy za hranici životnosti a bylo potřeba to vyměnit úplně kompletně celé.
Co se týká ortopedického sálu, ten jsme poměrně zvětšili tak, aby vyhovoval hygienickým požadavkům 21. století, tak aby se nám tam nekřížily hygienické cesty, čistá a špinavá část. Můžeme dál. Začali jsme s modernizací pavilonu A, který vypadá asi v naší nemocnici nejhůř, ale takhle vlastně bude vypadat standard našich pokojů. Můžeme dál. A to, co teď ještě děláme, tak je vlastně kompletní obálka budov těch dvou paneláčků, které máme. Je to gynekologicko-ortopedický pavilon, kde finišujeme a já předpokládám, že do měsíce nebo do 14 dnů budeme mít hotovo, kde máme vyměněná okna, zatepleno, udělanou fasádu, včetně balkónů. Hned poté následuje budova 2B, která vlastně musela být odsunuta s tou realizací kvůli covidové situaci, protože to bylo naše takzvané covidárium, kde jsme měli nebo v té největší, při té největší zátěži jsme měli zhruba 65 až 70 pacientů v covidáriu uložených tak, abychom se o ně mohli postarat a veškerý provoz byl přerušen. Můžeme dál. V minulém roce jsme udělali kompletní výměnu rozvodů, která není vidět, ale je to v podzemí, jsou tam kolektory. Udělali jsme kompletní výměnu rozvodů teplé, studené vody a vytápění, takže teďka máme celý systém na vytápění a ohřev vody kompletně nově v nemocnici, investice zhruba za 10 milionů. A to, co plánujeme a je teďka ve schválí povolování, nebo spíš povoleno bylo, získali jsme stavební povolení na výstavbu prostoru, kde bude umístěná magnetická rezonance. Teďka soutěžíme stavební firmu a pokud vše dobře půjde, rádi bychom koncem tohoto roku nebo začátkem příštího roku provozovali v nemocnici magnetickou rezonanci. Takže já jsem vás chtěl jenom seznámit s tím, co naše nemocnice plánuje a co bychom chtěli teda do budoucna dělat dál. A chtěl jsem jenom ještě představit tady kolegy, kteří jsou tady se mnou. Pardon, že to dělám nakonec. Je to Tomáš Beran, který je předseda představenstva, pan doktor Radek Havlas, který je člen představenstva, mé jméno je Květoslav Durana, já jsem taky členem představenstva, takže my jsme 3 statutáři a jsme odpovědní za tuto nemocnici. Děkuji, že jste si nás vyslechli. Kdybyste měli nějaké otázky k nemocnici nebo jakékoliv připomínky, prosím, obraťte se na nás a rádi vám zodpovíme, co budeme vědět. Jestli můžu, Tomáš Beran, já bych chtěl jenom poděkovat taky, že jste si nás vyslechli a účelem dnešního našeho krátkoprezentačního, řekl bych, představení bylo, abyste věděli, že i přes velmi nelehkou dobu, která ten poslední rok byla pro nás, pro nemocnici, protože jsme byli součástí jako páteřní nemocnice středočeského protikovidového programu, takže i přesto nezahálíme a snažíme se i investičně vylepšovat to, co je ten náš poklad, tady bych řekl, z našeho pohledu. Díky. Takže děkuji panu kolegovi Květoslavu Duranovi a pochopitelně zástupcům nemocnice a dávám slovo Alence Hrenkové, která má nějaký dotaz nebo připomínku. Dobrý den. Mám dotaz, chtěla jsem se zeptat, v té nemocnici na Podolí je teďka odběrové středisko dárců krve. Jestli nějak s tím počítáte, nebo tam zůstane, nebo tady ta záležitost taky řešena. Děkuju. Na to vám rád odpovím. Nemocnice na Podolí tak není už naše nemovitost, my tam jsme teďka v tuto chvíli v nájmu a určitě neplánujeme, že bychom jakýkoliv provoz tím, že děláme tyto přestavby, rušili. Takže určitě budeme z vojenskou nemocnicí hledat rozumný prostor u nás v areálu. Děkuji za odpověď. Dámy a pánové, máte něco k zástupcům nemocnice? Jestli tomu tak není, pochopitelně můžete se přímo na představitel nemocnice obrátit s nějakou otázkou, připomínkou, co vás napadne, ne dneska, ale v dalších dnech. Já děkuji za prezentaci a jdeme k dalšímu bodu jednání. Vážení kolegové, to není, to je vyhláška. Dámy a pánové, přistupujeme k bodu číslo 111. Obecně zavádá vyhláška regulace provozování hazardních her ve Mělníku. A já bych zde, protože určitě jsou zástupci jednotlivých stran ještě na chodbě, bych je sem pozval. Dámy, pozvete zástupce DFAU, teda, kteří ještě chtějí vystoupit k tomuto bodu z hlediska stran veřejnosti.
Dobrý den. Vítám zde zástupce veřejnosti, dívám zde zástupce teda předkladatelů žádosti, pana Korčáka a spol. Takže vážení občané města Mělníka, povídejte. Tak, vážení pánové a dámy, já jsem si vytisknul návrh obecně závazné vyhlášky o regulaci hazardních her, co jste na dnešek připravili. A já jsem úplně nadšený, jak první článek, cíl vyhlášky, dokonale ukazuje na to, o co nám jde. Takže jsem moc rád, že někteří z vás, ti, kteří to připravovali, skutečně pochopili, o co nám jde, jaký je záměr, a ty formulace jsou tak dobré, že bych to lépe nevymyslel, takže já vám to přečtu. Cílem této vyhlášky je zamezit společenským rizikům vyplývajícím z provozování hazardních her, které často tvoří takzvané předpolí činností rozporných s veřejným pořádkem a dobrými mravy a mají škodlivý vliv nejen na jejich účastníky, ale i na osoby jim blízké. Jejich cílem je rovněž ochrana sociálně slabých, snadno ovlivnitelných nebo duševně nevyzrálých osob před důsledky plynoucími z účasti na hazardních hrách a vytvoření a udržení příznivých podmínek pro bydlení a život občanů ve městě. Tak já bych dal slovo Petrovi Hamplovi. Dobrý den, Petr Hampl. Já bych tady chtěl upozornit na to ostrašující číslo, ještě jednou zopakovat, že skutečně na Mělníku je 4krát víc automatů než v průměr v České republice. A je potřeba s tím něco udělat, na tom se určitě shodneme. Důležitá věc, ještě na kterou bych chtěl upozornit, je to, že od 1.1. letošního roku je zakázán hazard v 41 čtvrtích nebo částech Prahy a v 16 technické hry. A uvědomme si, že jsme velmi blízko Prahy. A může se stát, a já to nechci nějakým způsobem prorokovat, ale může se stát to, že stejně tak jako při povodních, když Praha vytvoří si nějaké protipovodňové bariéry a Mělník by to neudělal, tak ta vlna by skutečně zasáhla Mělník. Skutečně bych chtěl apelovat na vaše svědomí v tom, že gambleři z Mělníka, kterým bude v Praze zakázáno hrát hazardní hry, budou hledat další místa, kde si můžou zahrát. A Mělník je velmi blízko Prahy. Na to bych chtěl apelovat a upozornit, že je to de facto nevyhnutelné a mně bylo by potřeba na to zareagovat. A já chci podtrhnout tu vyhlášku a souhlasím s ním 100%, že tohle si myslím, že je cesta, jakým způsobem zamezit dalšího možného přílivu a nárůstu gamblerů u nás ve městě a s tím samozřejmě spojené nádoby, kriminalita, problémy a tak dále. Dám slovo mé manželce. Dobrý den, když se nebudete zlobit, já to mám napsaný, protože to pro mě není moc jednoduchý před váma vystoupit, ale musím. Já jsem Gabriela Korčáková a chtěla bych reagovat na argumenty, které zazněly tady na minulém jednání, který jsem teda viděla zezadu. S ohledem na rodiny a zvláště na děti. Zastupitel pan Schneider zde vyslovil, že se bojí, abyste jednou nemuseli zavírat cukrárny, protože někdo může přijít a říct, že cukr je zabiják. Dal naroveň cukrárny s hernami. Já jsem svoje děti vzala do cukrárny třeba, když jsme šli ze zápisu do 1. třídy. Neumím si ale představit, že po první výplatě svého dítěte bych ho pozvala do herny. A doufám, že si to neumí představit žádný rodič.
Také pan Schneider řekl, že nevěří, že zákazy něco vyřeší. Ale zde se jedná nejen o nynější hráče, ale hlavně o ty budoucí, což jednou mohou být děti, které teď potkáváme ve městě. Děti našich známých, ale dokonce naše i vaše děti nebo vnoučata. Ono totiž to, co je neustále na očích a co je dovoleno, začne společnost vnímat jako, že to je normální. Já jsem bydlela na sídlišti v paneláku, kde žila mladá rodina, rodiče a syn. Táta byl gambler a nakonec v uvozovkách prohrál byt a museli se z něj odstěhovat. Když jsem tu paní potkala po nějaké době, vypadala jako troska. A o to tady jde, zabránit ničení lidských životů. Mít město, které bude bezpečné pro život lidí a budoucích dospělých, dnešních dětí. Herny v našem městě svádí ke gamblerství. Možná zákaz hazardu naštve některé lidi, ale může zabránit, aby z jiných byly trosky. V červnovém čísle tady té Mělnické radnice je na straně 14 článek Chodím na probaci. Je to svědectví muže, který se vymaňuje ze závislosti na drogách. A myslím si, že tahle závislost se s gamblerům srovnat dá. V závěru říká, že aby mohl přestat s drogami, musí se vyhýbat určitým lidem a musel změnit dokonce bydliště. Minule tady také bylo zmíněno, že pouze 5% gamblerů je vyléčených, nebo dá se vyléčit. Bylo by pro ně naše město bezpečným místem? A jestli je tak těžké gamblery uzdravit, není to zásadní argument pro zrušení hazardu v našem městě? Já vás prosím, abyste vzali v potaz tyhle moje argumenty. Děkuji vám. Ještě poprosím pana Roberta Šenka. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem sem přišel také podpořit tady mé předřečníky a poprosit vás o to, abyste schválili ten návrh vyhlášky tak, jak je připraven. Nebudu zde teda zmiňovat již argumenty, co řekli kolegové, jen se vrátím k pár bodům, které zde zazněly minule, když jste hlasovali o referendu k regulaci hazardu. Myslím tím argumentům, které nejsou valentní. Například to, že pokud bude ve městě hazard zakázán nebo regulován, že se přesune do šedé zóny. To se nepotvrdilo ve městech, kde hazard regulován je. Jistě si sami dokážete představit, třeba, že má někdo ruletu ve sklepě, ale technické hry typu automatů, to není tak jednoduché. To samozřejmě se tak nestane, protože to není možné. A co se týče nějakých černých heren, tak celní správa toto regulovat umí. Pokud je někde podezření, že je tam nějaká černá herna, tak celní správa toto vyřešit dokáže. Co se týče dopadů do rozpočtu, kde tady bylo zmiňováno, že vlastně město má z hazardu peníze nemalé, tož je pravda. Ale představte si, mnohem víc peněz prohrají ty hráči v těch kasínech a hernách. Následkem toho jsou exekuce, rodiny rozvrácené a pro město tak vznikají mnohem větší náklady, než město získá z toho hazardu. Pardon, mi se špatně dýchá v té ruce. Další věc. Bylo zde zmíněno to, že v Praze se daří ten hazard regulovat. Je to pravda. A ten přesun do středních Čech je také potvrzen. Mohli by o tom mluvit zástupci Kladna nebo Jesenice, kam z Prahy vyjíždějí organizované taxislužby, které vyváží lidi do těch heren v těchto městech. No a závěrem ještě bych se vrátil k těm přirovnáním. Opravdu přirovnávat závislost na hazardu k závislosti na cukru je velmi levné. Mnohem bližší je to přirovnání k těm drogám. A přece si taky neřeknete, že město začne prodávat drogy, poněvadž je to výnosné, a když je nebude prodávat město, takže na tom budou vydělávat díleři. Takže za mě, prosím vás, podpořte tu vyhlášku tak, jak je navržena. Děkuju. Děkuji Robertu Šenkovi. Máte, kolegové, ještě něco k tomu? Děkuji a koukám se zástupce de facto teda v uvozovkách Pakistany, to znamená zástupce regulovaného hazardu
ve městě Mělníku. A pak dám slovo Zbyňkovi Schneiderovi. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem z České komory loterijního průmyslu při Hospodářské komoře České republiky. S některými z vás už jsme se viděli, tuším, zhruba před měsícem a půl. Já bych se netituloval jako protistrana. Já si lidí, kteří celkem zaníceně a podle mého názoru i přesvědčivě takzvaně bojují proti hazardu, vážím, rozumím jim a víceméně jakoby nemám nic proti tomu. Ale jestli dovolíte, i krátce zareaguji na pár věcí, které jste tady řekli, protože se trochu obávám, že v rámci nebo toho, že chcete konat dobro, tak si myslím, že v dnešní době už jdete malinko proti proudu. Jenom se zastavím u toho Kladna, to je úplný nesmysl. Já jsem na Kladně dělal vyhlášku, nebo respektive Česká komora loterijního průmyslu na Kladně pomáhala dělat vyhlášku a jestli tam něco není, tak opravdu žádný taxíky z Prahy. To je opravdu vyložený nesmysl, já to znám z praxe a není to tak. Nevím, jestli vy jste tady posledně vystupoval a říkal jste něco o tom, že je potřeba vymítit hazard z restaurací, což už třeba 4 roky. Já vím, že jste se omluvil a já to jenom říkám z toho důvodu, že možná se v tom nepohybujete, že to děláte z nějakého přesvědčení, ale prostě nemáte ty jaksi aktuální informace a vlastně tu praxi neznáte. Možná čerpáte z nějakých informací nebo z nějakého přesvědčení. Já to nemyslím zlé, ale prostě tak to je. Dneska je situace taková, že ano, Praha přijala nějakou vyhlášku, která se možná ještě ukáže jako velice problematická. Možná s tím sama Praha bude mít jako větší problémy, více problémů než užitku. Určitě se nestane, nebo určitě člověk nemá říkat jako určitě, když jako není schopen predikovat budoucnost, ale velmi pravděpodobně se nestane. A téměř to hraničí s to, že nikdo z Prahy rozhodně nebude jezdit do Mělníku. Dneska ta situace je úplně jiná. Vemte to tak, že poslední 3/4 roku byly de facto herny a kasina v České republice zavřené. Co se stalo? Stalo se pouze to, že hráči si našli cestu na online. Oni by si ji tam v nějakém horizontu časovém našli stejně, teď se to pouze akcelerovalo. Takže hráč, který si bude chtít zahrát, rozhodně nepojede z Prahy někam na Mělník, tím méně na Kladno. Prostě si to zkrátka nakliká na internetu a tam velice krásně a velice pohodlně si bude hrát na kolika přístrojích najednou se mu bude chtít. Tím se zase dostávám k tomu argumentu, že na Mělníku je možná z hlediska jakéhosi průměru víc hracích přístrojů, než je průměr republiky, ale to je úplně jedno. To nemá vůbec příčinnou souvislost s množstvím ať už rizikových hráčů a tím vůbec ne patologických hráčů. Pořád si musíme uvědomit, byť ty osudy jsou samozřejmě jaksi politováníhodné, ale pořád si musíme uvědomit, že se bavíme o promile hráčů, kteří se dostanou do kategorie takzvaných patologických. A na druhé straně drtivou většinu hráčů, kteří to mají jako zábavu, tak jim v podstatě chcete nějakým způsobem jejich zábavu znemožnit. A když to vezmu jenom už velmi stručně pro porovnání, co jsou dneska kamenné provozovny? Je to registrace na místě, prokázání se průkazem totožnosti s živou obsluhou, jsou to limity ve hře, je to non-stop kamerový systém. Opravdu mě zajímalo, kde dneska v republice provoz kasín evokuje nějakou zvýšenou kriminalitu. Z mých zkušeností je to naopak. V řadě městech si policie jezdí ke kasínům, protože jejich kamerové systémy zabírají i okolní ulice pro kamerové systémy, aby naopak jim pomohli s nějakým vyšetřováním kriminality. Máte tam přestávky ve hře, máte tam školený personál, který v okamžiku, když se běžný hráč začne chovat nestandardně, tak ta obsluha toho kasina ho takzvaně vyklidní, protože žádný normální provozovatel dneska nemá zájem na tom, aby se mu tam ten hráč takzvaně vyšťavil. Jsme opravdu v roce 2021 a o těch hrozbách hazardu, o kterých je tady slyšet ať už z řad aktivistů nebo zdravě zapálených lidí, tak to se bavíme opravdu o situaci, která platila někdy před 10, před 15 lety. Dneska je to jinak a já osobně jsem často nazýván jako lobista hazardu. Já osobně si tak nepřipadám. Spíš, když dneska někdy poslouchám některé aktivisty, kteří horují proti tomu, aby se zavřely kamenné provozovny, ze kterých to město, ať je to jak chce,
má alespoň nějaký finanční přínos, tak spíš podezřívám některé aktivisty, že lobují za hazard, který dneska provozuje online a který během posledního 3/4 roku zjistil, jak vlastně se mu otevřeli svým způsobem jakési penězovody a naopak tlačí na to, aby se ty kamenné provozovny zavíraly. Osobně mám za to, že když se zachová určitá rozumná, dobře regulovaná míra kamenného hazardu ve městě, ze které má to město nějaký příjem, tak je dobré, aby to město třeba, nebo vy zastupitelé jste zavázali vedení města, aby z toho určité procenta vyčlenilo a dali jen na to, o čem se vůbec nemluví, a to je prevence. Tady zaznělo, že máte obavy o děti. Pro Krista Pána, tak vemte nějaké peníze, udělejte nějaké dobré preventivní programy a jděte do těch škol, ať ty děti, když jim na mobilních telefonech u nějaké běžné hry zasvítí reklama na online kasino, aby věděli, jak se mají chovat, aby věděli, co jsou to živé sázky na sportovní přenosy, aby se zkrátka v tomhle prostředí uměli chovat. Dneska běžné kasino, do kterého prostě není vidět, rozhodně není žádným lákadlem dětí, že by je sváděli na cestí. Opravdu to tak není. Děkuju, omlouvám se, že jsem zdržel možná déle, než jsem původně myslel. Děkuju. Děkuji za představení. Pouze vážně krátkou reakci, protože to není diskuze de facto. Já bych na to chtěl zareagovat, protože jste mluvil ke mně přímo. Je pravda, že jsem na minulé zastupitelstvo nebyl připravený, protože se z ničeho nic změnil program o týden předem. Dneska jsem velmi dobře připraven a zeptám se na to, proč říkáte, že tendence je jiná, když minulý týden v Ústí nad Labem, kde je největší problém s hazardem, zakázali technické hry. Jo? Tak to je tendence, kam včetně Prahy a dalších velkých měst, Brna, Ostravy, kam to jde a kam to půjde, protože stále se plněj já nevím, poradny lidma závislýma na gamblingu. Je zajímavé, že ty poradny se plní i ve městech, kde je takzvaná nulová tolerance. Já bych mohl vyprávět o Českých Budějovicích, kam může jezdit celní správa každý týden do 3 klubů, které mají prostě majitelé kdo ví odkud. A je to vždycky tak, že tam přijde celní správa, vybere jim ty přístroje a oni jsou tam za 48 hodin znovu. A jako nestalo se, že by adiktologická centra v Českých Budějovicích hlásila nějaký jako nižší přísun toho. To samé Brno. Mohu vám udělat monitoring médií. Kolegové, říkám, já nechci už abyste se přesvědčili mezi sebou, to není předmětem ve svém podstatě. Ne, to se omlouvejte, to je v pořádku. Přihlásil se do diskuze pan Zbigněk Schneider. Dobrý den, já bych jenom krátce zareagoval, protože se tady o mě mluvilo. Jenom bych chtěl pro paní Korčákovou vysvětlit, já spíš jakoby zastávám tu formu osvěty, prevence, učení dětí, učení mladých lidí. Věřte mi, že vím, co to jsou závislí lidi. Každý rok podporuji linku důvěry v Mladé Boleslavi, který se zabývají závislostmi preventivně. Dokonce několik let zpátky jsem se snažil jim i fyzicky pomoct, to znamená, že jsem opravdu navštěvoval tuto skupinu. Viděl jsem tam spoustu závislých lidí. Závislost jsem já u sebe nikdy nelečil, aby zase nedošlo k nějakým záměnkám, takže vím, co to je. Mám 3 děti, které vychovávám, které jsou v nebezpečném věku. Uvědomuji si velmi dobře, co to je závislost. Ohledně toho cukru, tak to jsem spojoval v souvislosti s omezováním podnikání. Já prostě vždycky jsem smýšlel a asi budu smýšlet pravicově, proto mě vždycky mrzí nějaké omezování. Nechci přirovnávat cukr, závislost na cukru určitě k závislosti na hraní, i když na druhou stranu znám i lidi, kteří jsou závislí na cukru, zničili si svý zdraví, nebyli schopní chodit do práce, ta rodina je doteďka nešťastná, takže nemyslím si, že to je úplně od věci. Jinak si vážím samozřejmě všech, kteří dělají takovouhle osvětu. Já vám fandím, líbí se mi to, že jste do toho nadšený. A mám 2 dotazy na pana Hampla a na pana Šenka. Jste z Mělníka? Jo, děkuji. Takže pan kolega Zbigněk Schneider vše. Vážení kolegové, zastupitelé, chcete se ještě vyjádřit fakt tedy k zde připomínkám? Ano, pan kolega Bubník. Dobrý den, dámy a pánové.
Dobrý den, pane Korčáku. Já bych chtěl se vyjádřit k tomuto tématu a hnedka z kraje bych chtěl říct, že si vážím vaší iniciativy a že nemám jakékoliv pochybnosti o vašich úmyslech. Jenom v racionální rovině tady teďka uvedu aspekty této věci a důvody, proč nepodpořím tuto vyhlášku tak, jak byla předložena. My tady máme vyhlášku fungující, dobře fungující, která jejíž prostřednictvím do rozpočtu města Mělník plyne zhruba 20 nebo přes 20 milionů korun ročně. Ta vyhláška, která nám tady je dneska předkládána, ze své podstaty vůbec nemůže naplnit svůj vlastní cíl. Uvedu důvody. Z pohledu prevence kriminality se jedná za mě jednoznačně o chybný krok. Zkušenosti totiž ukázaly, že vždy je lepší negativní jevy mírně regulovat, monitorovat a ovlivňovat. A bojovat proti nim pozitivní cestou, respektive alternativní nabídkou. To může být například široká nabídka sportovního a kulturního vyžití ve městě. Proto úplný zákaz hazardu nic nezmění. Nemůže ta vyhláška dosáhnout svého cíle a naopak bude vyvolán naprosto opačný efekt, kdy budou chybět finanční prostředky na financování prevence kriminality, monitorování těch vyhláškou vymezených lokalit, kde ty herny jsou. Ten hazard, a to z toho důvodu, že ten hazard, jak jsme slyšeli, je široce rozšířen na internetu, částečně se přesune do ilegality a ty příslušné orgány nebo pracovníci, kteří to mají řešit, vůbec nebudou ani vědět, kde se to odehrává. Bude to u každého doma, v mobilním telefonu, v tabletu, v počítači. Já jsem vždy proti totalitářským zákazům. Jsem pro pozitivní, alternativní nabídku, která povede k tomu samému, co chcete vy. Nehraju, nechodím do heren, nepodporuju to, určitě je to negativní jev, ale prostě nechci jít tou cestou zákazu. Chci, aby si svobodní svéprávní občané vybrali, že nechtějí hrát. Ne, aby nemohli hrát, protože nemají kde. Jsem demokraticky smýšlející člověk, vy k tomu přistupujete trochu jinak. Cíl máme oba stejný. A to s tím cukrem zase není tak špatný přirovnání. Když teda zakážeme hazard svéprávným občanům dneska, co jim zakážeme příště? Jezdit autem, konzumovat maso, pít alkohol? Děkuju, nechci. Nechci žít v tomhle světě. Nejsem alkoholik, ale chci, aby lidi měli možnost si dát skleničku. Děkuju. Děkuji, klubníkovi, pane Korčák, ale skutečně velmi krátce, protože to není diskuze mezi vámi a zastupiteli, je to vyjádření se k návrhu vyhlášky. Pane Bubníku, já vám moc děkuji, že aspoň věříte v moje a v naše dobré úmysly, že nejsme lobbysti internetových hazardů. A to je demagogie, ta přirovnání, která jste řekl k zákazu ježdění automobilem a podobně. Já jsem taky pravicový volič, nebo pravicově smýšlející. Opravdu považuji demokracii za to nejlepší zřízení. Ale chci velmi zpochybnit to, co řekl tady kolega předtím, že patologické jevy jsou u promile lidí, kteří se zabývají gamblerstvím. Nevěřím tomu, já nemám tady statistiky, můžu je sehnat přes doktora Nešpora a podobně. Nevěřím tomu, úplně to zpochybňuji. Dobře, dámy a pánové, někdo ze zastupitelů má ještě k tomu nějaký dotaz, připomínku. Jestli tomu tak není, dostali jste na stůl drobně ještě opravenou vyhlášku. V článku číslo 2 tam vypadá písmeno A, živé hry, turnaje, ne a turnaje. A v článku číslo 5 je to po
ne dní vyvěšení, ale po vyvěšení na úřední desce. To znamená, že dní vypadá, to znamená, jsou tam 2 drobnosti, které máte i vyznačené červeně, takže hlasujeme o návrhu vyhlášky, která je bez těchto 2, jednoho písmene a jednoho slova. Takže kolegové, nechám hlasovat o návrhu vyhlášky, která reguluje provozování hazardních her, a to znamená, která ve své podstatě zde ve městě Mělníku vytváří nulovou toleranci proti hazardu. Nechám hlasovat o tomto bodu nyní. Prosím, hlasujme. Vyhláška nebyla přijata. Dámy a pánové, jdeme k bodu číslo následujícímu, a to je vyhlášku číslo 100. Bod číslo 100 je rozpočtové opatření číslo 9. Kolegové, budeme v Ačku, kde jsou fondy financování rezervy výše, postupovat bod po bodu, nebo jestli má pan Tomáš Martinec, prosím. Já bych navrhoval celý bod 7, materiál 106, navrhovat najednou. Materiál číslo 100. Pardon, ale myslím 100. 100. Pardon. Takže celý najednou. Dobře, dámy a pánové, takže budeme hlasovat teď, zahajuji rozpravu, pozor. Nevidím, takže dámy a pánové, máme před sebou materiál číslo 100, opatření číslo 9, roku 2021, a hlasujeme o celém materiálu číslo 100 nyní. Hlasujeme nyní, prosím vás. Materiál byl přijat. Dámy a pánové, máme materiál číslo 106, rozpočtové opatření číslo 10, B, které neovlivní rezervy. Ptám se, jestli budeme hlasovat o každém bodu zvlášť, najednou. Takže kolegové, nezvlášť. Takže budeme hlasovat tedy o každém bodu zvlášť. Takže máme před sebou bod číslo 1, a to je de facto Mělnické Vinobraní. Hlasujeme o tomto bodu. Děkuji. Bod číslo 2, přijetí dotace, částce 500 000 na Vinobraní. Hlasujeme nyní. Děkuji. Bod číslo 3, navýšení výdajů na největší dotaci pro linku bezpečí, částka 25 000 korun. Pan kolega Pořízek. Já bych chtěl vysvětlit, proč nebudu hlasovat pro, protože sociální komise nenavrhuje tuto částku poskytnout, protože za loňský rok nedostali vyúčtování dotace, respektive město nedostalo vyúčtování dotace. A byť je mi to líto, tak si myslím, že jsou nějaká pravidla hry, která by se měla dodržovat. A tak jednoduchou věc, jako je vyúčtování nákladů, na co použijete tu poskytnutou částku. Já myslím, že je to naprosto běžný standard. Prostě dotace se vyúčtovávají. A jestliže ten žadatel to nevyúčtuje, tak by měl být nějakým způsobem v úvozovkách sankcionován. Takže byť je mi to líto, já tenhle bod nebudu podporovat. Děkuji za názor pana kolegy Pořízka. Jestli se můžu někdo vyjádřit, to znamená, je to B, bod číslo 3. Nevidím, nechám o něm hlasovat. Hlasujeme nyní. Prosím. Pan kolega. Ne, tak jako kolegové, prosím vás, je to znova hlasování, chtěl se vyjádřit, já jsem vás neviděl, takže prosím, vystoupí pan kolega Ulmana. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, proč to nebylo vyúčtováno, nebo proč k tomu není žádný dokument, kdo to měl na starosti a proč to není. Já bych předal ještě slovo panu doktoru Němcovi, který de facto má na starosti ve své gesci sociální oblast, aby dovysvětlil stručně.
Stručně pan kolega Pořízek má pravdu formálně. Dnes se všechny ty dotace většinou omlouvají tím, že to zkrátka z nějakých těch důvodů v covidové vlně a v těch lockdownech jak si nestihlo. Takže komise postupovala v tomto případě formálně tak, jak byl potom doporučení té komise, čili neproplatit. Jedná se ještě o další 2 dotace. Nicméně bylo to ještě tak, že byli upozorněni včas, že ten termín bude v jiném termínu než minulé. Dál jsem ještě chtěl, aby jim to připomenuli, což se stalo telefonicky, tak jsem říkal málo, ještě vyzvěte písemně, málo. Stejně ty 3 organizace to jaksi nedodali, takže proto komise takto rozhodla. Nicméně si myslím, že zase se už asi poučili, takže výchovný efekt byl splněn. Takže já to podpořím. Takže pan kolega Němec vyjádřil i můj názor k změkčení ve své podstatě přísnosti tohoto opatření a pan kolega Ullmann ještě jednou. Ale já jsem z toho nepochopil, je teda po nich vyžadováno, aby to dodali? Budeme to mít? A dokdy? Už si dokonce myslím, že to i je, nicméně tam je jiný problém, že oni samozřejmě, jak tady jsou účetní opatření, respektive vnitřní nařízení, vyúčtování, podléhají kontrole a byli upozorněni na to, že samozřejmě pokud nedodají včas a dodají, což se s nějakou pozdější lhůtou stalo, nicméně budou penalizováni. A to ještě v tom procesu další krok, že ještě můžou požádat o odpuštění penále. Ale když se podíváte na ty subjekty, kde se to stalo, tak proto se přikláním k tomu změkčení, že už se to naučují. Takže kolegové, jestli nejsou další připomínky, nechám hlasovat materiál 106, opatření číslo 10, velké A3. Hlasujeme, prosím vás, nyní. Děkuji. Pan kolega Pořízek nezareagoval včas. Takže kolegové, chyba v hlasování, hlasujeme o tom, bude ještě technická. Tak se omlouvám, moje chyba, takže B3, takže kolegové, vzhledem k tomu, že jsem to špatně vydefinoval, hlasujeme o B3. Ještě jednou, omlouvám se, že jsem se řekl A3 hlasoval taky. Takže B3, prosím vás, hlasujeme. Ještě jednou. Bod byl přijat a potom máme B4, prosím vás. Hlasujeme o B4. Hlasujeme nyní. Děkuji. Dámy a pánové, máme tady obdobu Mělnická nemocnice, trošičku je to taková paradoxní situace, kterou se možná zavinil já, že jsem, protože totiž to byla dotace, kterou měla obdržet Mělnická nemocnice z VKM, jestli dobře na to vzpomínám. Tyto materiály se s kým? Je to materiál, prosím vás, číslo 112, omlouvám se. S tím, že město chtělo mít nějakou jistotu, že ty peníze půjdou na covidová lůžka, šly, ale opět došlo k tomu, že zde v včasném termínu nebylo dáno vyúčtování. A vzhledem k tomu, že jsou přísná pravidla, tak došlo porušení rozpočtové kázně a na základě toho město bylo povinováno částku, poličit částku žádat nazpět. Já se přimám za to taky, abychom v této věci byli schovývaví, poněvadž ty peníze nebyly dokonce ani naše, šly jako dotace, město chtělo mít o tom nějakou představu. Oni nakonec ex post splnili, pan ředitel se de facto hodně kál s tím, že dohled na to, aby se v případě, že něco takového stalo, aby se to ani neopakovalo do budoucna. Takže materiál 112. Nevím, připomínku nechám o tomto bodě hlasovat. Kdo je pro? Hlasujeme nyní.
Děkuji. A předám teď slovo panu kolegovi Švajštlovi, materiál 94 a následné. Dobrý den, majetkové záležitosti. Materiál číslo 94, podmínky prodeje pozemku v ulici Na Výsluní. Ten prodej byl schválen, tady už se upravují pouze podmínky. Jestli má někdo nějaký dotaz k tomu? Není, takže můžeme materiál 94 hlasovat tak, jak je předložený návrh. Materiál byl 20 hlasy schválen. Materiál číslo 97. 8. Pardon, 98. Podmínky prodeje pozemku v ulici Strážnické, to je Meple, také je to už schváleno, tady se upravují pouze podmínky prodeje. Dotazy, jestli jsou nějaké, nejsou, takže hlasujeme, zastupitelstvo města Mělníka schvaluje. Materiál byl 19 hlasy schválen. 99. Materiál číslo 99, podmínky výkupu pozemku v Nádražní ulici. Dotazy, prosím. Nejsou, takže hlasujeme podle předloženého návrhu. Zastupitelstvo schvaluje. Materiál byl 20 hlasy schválen. Materiál číslo 97, záměr podání žádosti o bezúplatný převod pozemku katastrální muzeum Mělník, to je Českolipská ulice, ulice Naše, pozemky pod ní ještě ne. Takže tímto by se to narovnalo. Dotazy, prosím. Nejsou, hlasujeme podle předloženého návrhu. Materiál byl 20 hlasy schválen. Materiál číslo 103. Bezúplatný převod ideálního podílu, tak dále máte to tam. To je hasičárny, mazicí, těch vlastníků je velmi mnoho a postupně se nám daří něco získávat. Dotazy, prosím. Nejsou, takže hlasujeme podle předloženého návrhu. Materiál byl 20 hlasy schválen. Takže děkuji. Dále potom přistupu k bodu číslo 105. Víte, že jsme schválili záměr změny územního plánu. Je to pro pana v Malém Borku. Víte, že předmětem byla změna takzvané výstavby, která byla změněna na výstavbu, která nemusí být pouze vesnického typu. Takže kolegové, jestli máte k tomu nějakou připomínku, nevidím. Nechal jsem o materiálu 105, předložím znění, hlasujeme nyní. Děkuji. Materiál číslo 95, je to dar o společnosti AS Czech Republic, 30 000 korun naší organizaci rozpočtové města Mělníka. Organizační složce. Nevidím, nechal hlasovat. Materiál 95, hlasujeme nyní. Děkuji. Materiál číslo 96. Rozhodnutí o poskytnutí dotace z kapitolu Ministerstva práce sociálních věcí. 96. Nevidím připomínky, nechám o částce 415 164 korun hlasovat. Hlasujeme pro. Prosím. Děkuji. Materiál číslo 108. Je to zápis jednání správní rady MEKUC, OPS. A je tady, bereme na vědomí
zápis jednání a souhlasíme s kompletní realizací projektu modernizace technického zázemí Masaryka kulturního domu. Tak, jak je tam předloženo. Za rozpravu k tomuto bodu. Pan kolega Martinec. Já jsem si přečetl ten zápis a tam zcela důvěřuji správní radě, že to posuzuje tak, jak má, že tedy investice za 15 milionů korun do vybavení technického nejen v kulturním domě, ale i v dalších místech Mikucu zřejmě je potřeba. Já bych jenom chtěl trochu krotit autory té zprávy z toho nadšení, jak tam některé věty uvádějí. Uvědomme si, že Mikuc má příjmy a výdaje ve výši přibližně 23 milionů korun ročně a z toho 18 milionů dostává formou dotace z města Mělníka. Tudíž psát věty, jako že veškeré investice byly hrazeny ze zisků a dobrého hospodaření Mikuc jsou trošku nadsazené, protože Mikuc žádný zisk nevytváří, jo, a dobré hospodaření nejsme schopni posoudit, obzvláště tehdy, když vlastně se konstatuje, že veškeré technické vybavení je na špatné úrovni. Já mám dojem, že posledních 10 let se tam nic moc nepořídilo a proto autor, tuším, že byl pan Muška, popisuje vlastně veškeré technické vybavení, že je na výměnu. Jo. Takže pak bych asi nehovořil o dobrém hospodaření Mikucu, když se konstatuje, že je téměř veškeré vybavení technické na vyhození a že by se mělo koupit nové. To by se mělo prostě obnovovat postupně a mít k tomu nějaký plán. Takže to je moje poznámka. Nevím, jestli bychom měli, samozřejmě bereme na vědomí, ale že bychom měli schvalovat investice ve výši 15 milionů korun do vybavení Mikucu na základě textu, který nám byl předložen, to si nepředstavuji, že by mělo být předmětem usnesení. Nehledě na to, jak to máme schvalovat, když nemáme žádné rozpočtové krytí, nemáme žádný plán, kdyby se to mělo realizovat, tak my to usnesení, možná, že to pan starosta špatně řekl, my to bereme na vědomí, ten materiál, ale v něm není žádný návrh usnesení, který by zastupitelstvo přijalo za své. Takhle, je to návrh, který zišel z jednání správní rady. My ho předkládáme, protože mezi správní rada se zodpovídá zastupitelstvu města Mělníka a ne radě města. Tak to tam závěrek je s tím, že ten bod týkající se o skloupení s kompletní realizací modernizace techniky, mám ještě řekne členové správní rady, to znamená pan kolega Wolf, eventuálně pan kolega Švajštyl, aby přesně definoval to, co ve své postih daném okamžiku správní rada myslela a co nám předkládá ve vazbě de facto na budoucí financování. Ten souhlas, který je tady, je chápán, nebo je to doporučení v podstatě správní rady ve smyslu začít na tom pracovat. Musí se to rozdělit na některé, vyžádá si to tady i ta technika, na některé etapy a jednotlivá výběrová řízení, která samozřejmě přijdou potom ke schvalování dál do zastupitelstva. To je spíš teda otázka, jestli můžeme tu akci vůbec rozjet. Nedokážeme v tuto chvíli ani říct, jestli to bude, nebo v jakých etapách přesně to bude, jestli to všechno realizuje v příštím roce a tak dále, i když bychom jako rádi. Ale jestli se vůbec má, souhlasí se s kompletní realizací ve smyslu rozjet přípravu a jednotlivé projekty sem potom předložit a dát ke schválení. Takže pan Gešveštel upřesnil tento návrh usnesení vlastní de facto správní rady vůči zastupitelstvu. A ještě se přihlásil ke slovu pan kolega Wolf. No, já jsem se chtěl jenom trošku ohradit. Víme, že Tomáš Martinec má jiné priority než kulturu, ale není taky pravda, že by se za posledních 10 let v tom kulturáku nic nezměnilo a nebudu tady citovat celou tu zprávu, ona je když tak k dispozici, ale to technické vybavení je tam staré 30 let. 30 let. A myslím, že i v době, kdy ty jsi ještě působil, Tomáši, na městě, tak si určitě tu nějakou představu o tom, jak to tam vypadá, případně co tam je potřeba udělat, měl.
Takže bych to úplně neházel na to, že je tady špatné hospodaření Mekucu, špatné jako OPSky. Neházel bych to na to, že prostě není potřeba dělat celou rekonstrukci, že není plán a že není ani detailní financování. Je to v tom materiálu celkem pregnantně popsáno a taky, myslím, jak tady zaznělo, bude probíhat ta studie proveditelnosti, která nám to přednese úplně přesně. Ale jenom jsem měl potřebu se ohradit, protože to, co jsi řekl, není pravda. No, že se tam nic nedělalo a že to je na odpis kvůli tomu špatnému hospodaření. 30 let se neměnila technika. No, dobře, kolegové, my si rozumíme, jako, tak je jinak. Ve své podstatě, když vstoupil do OPS, respektive do správní rady, asi jeden z odborníků na tuto techniku, Ondra Muška, se podíval, zjistil s hrůzou, že jsme dávno zelený téma, že je třeba radikální změna, jestliže chceme udržet nějaký trend, aby ten kulturní dům plnil svoji roli. Takže je to nějaký impuls, který tam jde a my ten impuls nějakým způsobem bereme. Kolegové, aby jsme se slyšeli. Tomáš Martin, ještě chce reagovat, prosím. Já jenom krátce, já kulturu mám rád, Petře, to máš nějaký špatné informace. A loni bych tak rád do ní chodil, ale bohužel bylo všechno zavřené, byť se teda veškerý rozpočet utratil na kulturu, ale jinak já to mám rád. Jo. A co se týče podpory Mekucu v pořízení technického vybavení, tak já jsem pro a říkám, že dneska nejsem připraven, ale to mi pan místostarosta Švajšel vysvětlil, dávat nějaký biankošek na pořízení těch technologií, protože tam k tomu není žádné zdůvodnění, proč je výhodné to koupit, proč to není výhodné pronajímat, zdali to bude využito a tak dále, což bude zřejmě v té studii zprávitelnosti. Potom jsem řekl, aby jsme se nenechali unášet slovy ze zprávy, že veškeré investice byly hrazeny ze zisku a dobrého hospodaření Mekuc. Uvědomme si, to není relevantní informace. Nemůžeme mít představu, že bez nějakých zisků Mekuc se to platilo. Dáme to samozřejmě my z rozpočtu města. O to se navýší ty prostředky. Pro Mekuc Břežinách to udělat nejde, protože Mekuc ročně má, 4 miliony příjmů ze všech činností nad rámec té dotace. Tak to jen pro upřesnění, že nakonec to bude u nás na stole, abychom ty peníze uvolnili z rozpočtu města. Děkuji. Děkuji za upřesnění ze strany Tomáše Martince. No je, pánové, máte k bodu 108 ještě nějaký vstup, připomínku, dotaz? Nevidím, nechám o bodu 108 hlasovat a to hlasujeme, prosím vás. Ne, prosím vás, já to nechám domluvit. Bodu 108 a to hlasujeme, prosím vás, o bodu číslo 2. To znamená, že bereme se, kdy dá bod 2 souhlasí s kompletní realizací. Toto my hlasujeme teď momentálně. Vzali jsme na vědomí zprávu Mekucu, což je automatické, poněvadž o tom se nehlasuje. Hlasujeme teda o 2, to znamená souhlasí s kompletní realizací projektu modernizace techniky masové kulturní domy. O tom hlasujeme, kolegové, nyní. Děkuji, materiál byl přijat. Materiál číslo 109, je to prosím výroční zpráva o závěrečném účtu a zpráva o výsledku přezkoumání hospodaření Královská Věna města, kde jsme ve své podstatě součástí tohoto sdružení. Máte k této zprávě nějakou připomínku? Nevidím, vzali jsme ji na vědomí. Materiál číslo 110. Je to první kolo dotační fondu pro regeneraci městské památkové zóny a máte tam soupis, co rada projednala a předkládá a schvaluje. Máte tam neschvaluje a potom tady máme schvaluje znění vzorové smlouvy. Za rozpravu k tisku 110. Nevidím. Dámy a pánové, nechám o tisku 110 hlasovat předloženém znění. Hlasujeme nyní.
Děkuji. Jdeme do tisku 107. Revokace usnesení, prosím vás. Toto je pouze procedurální záležitost v tom směru, že Středočeský kraj změnil terminologii, takže chce přesně, abychom my měli usnesení tak, jak je předloženo, to znamená ve slovním spojení, tak, jak je vyjádřeno, a ne v jiném. Proto to revokujeme, nebo rušíme původní usnesení a ve své podstatě obsahuje to samé. Přijímáme další, de facto bude číslo 2. Nevím, připomínku nechám hlasovat o bodě číslo 107, 1 a 2. Hlasujeme nyní. Děkuji. Dámy a pánové, materii, který jste měli před sebou a které jsme schválili, jsme prošli a teď dávám slovo panu kolegovi Pořízkovi. Materiál pořadí číslo 21 a to je jeho návrh de facto úkolů pro kontrolní výbor. Můžu poprosit vyvěsit ten návrh usnesení? Já bych se jenom chtěl, doufám, že krátce vrátit k minulému zastupitelstvu a k té diskuzi ohledně této smlouvy. Já prostě si myslím, že to není v pořádku, proto chci dát podnět zastupitelstvu, aby uložili kontrolnímu výboru přezkoumání čerpání této smlouvy. Dobře. Kolegové, máte k tomuto bodu nějakou připomínku? Pan Bubník, pan doktor Němec, prosím. Ano. Takže pan kolega Bubník, pak pan doktor Němec, jo? Pořadí. Takže počkáš ještě. Jak chcete, můžete začít. Já bych tady k tomu tématu chtěl uvést několik objektivních skutečností, protože mám za to, že na minulém zastupitelstvu tady došlo k poškození dobrého jména jednoho z nejvýznamnějších sportovních klubů tady na Mělníku. Pan kolega Pořízek tady uváděl takové své pochybnosti. Jedna z těch pochybností se týkala toho, kdy tam nějaký ten materiál, který byl vyúčtován, kdy byl pořízen, že to bylo úplně na konci prosince. Já bych poprosil, jestli byste mi tam mohli tady kolegům promítnout obrázek číslo 1. Toto jsou informace, které jsou veřejně přístupné z registru smluv. Pane kolego Pořízku, to jste si taky před minulým jednáním mohl dohledat. Ta smlouva nabyla účinnosti 11. prosince 2020. Já si nemyslím, že je v pořádku tady veřejně říkat, že jestliže někdo pořídil materiál 29., 30., 31. prosince daného roku, když do konce roku to musel vyčerpat, aby věcně byla smlouva dodržena, tak si nemyslím, že je to v pořádku, že to je správně. Takže to je jedna věc. Pak tu mám ještě druhý komentář, poprosím druhý obrázek. Vy jste tu předeslal na minulém zastupitelstvu takovou další vaší pochybnost, a to je, že ta splatnost, respektive tam nějaké zdanitelné plnění a datum vystavení toho dokladu, že jsou začerněné. Tak mně to přišlo divné. Já jsem si prověřil, co tedy bylo vyúčtováno, a to máme na té pravé straně. Já mám za to, že to teda buď upravil někdo na úřadě, nebo že to je naskenováno v nižší kvalitě, protože těch dokumentů bylo hodně, a takže my jsme dostali tu verzi vlevo. Jenom chci uvést na pravou míru, že ten subjekt, ten sportovní spolek, který to vyúčtovával, tam nic nezačerňoval. Vy jste v koalici, vy jste radní. To jde za váma, to dělají vaši podřízení. Měl byste si to řešit po této ose a ne tady obtěžovat zastupitelé tím, co má běžně úřad řešit v rámci své agendy. A už vůbec si myslím, a přimlouval bych se za to, že byste neměl tady veřejně takto vznášet takové pochybnosti, když jste si nezjistil relevantní podklady. Opravdu si myslím, že ty lidi, kteří zadarmo nebo skoro zadarmo se věnují a makají pro sport mělnický, tak si myslím, že není v pořádku je tady očerňovat. Já se z tohoto důvodu zdržím. Samozřejmě je v pořádku to zkontrolovat, ať to zkontroluje úřad. Zdržím se v této věci. Děkuji.
Tak další je do diskuze přihlášen pan doktor Němec. Tak já jsem se zdržel už při té příležitosti, když to bylo navrhováno do programu, protože jsem se o tom dozvěděl před zastupitelstvem, ale to by ani nevadilo, abych se zdržel i tak. Protože samozřejmě akceptuji, že každý má právo zasáhnout do programu a navrhnout cokoliv, aby to bylo zařazeno, to nezpochybňuji. Já si prostě jenom myslím, že tady už to bylo zmíněno a tady zkrátka, pokud byla pochybnost, tak myslím, že byla vznesena, tak by měl příslušný kontrolní úředník už ze své funkce nebo případně být ještě na to upozornit vedoucím, nebo pravděpodobně by to mohlo vyjít ze zastupitelstva jako usnesení, což myslím i bylo, tak by se toho měl prostě ujmout, zkontrolovat a když zjistí rozpor, že to je v rozporu se smlouvou, tak standardně by měl chtít po něm, aby se to vrátilo. To je úplně jednoduchý a standardní. Tím nezpochybňuji, že nemůžeme následně, případně nebo i teď, pověřit kontrolní výbor, ale ani ne možná, nebo částečně kontrolou těch dokumentů, ale v podstatě kontrolou i těch procesů, jestli proběhly, jestli tam byla příslušná úřednice, s jakým závěrem, k jakému závěru došla a jestli se teda usoudilo, ať teda tu částku, která neodpovídala té dotaci, ať ji standardně vrátí. Jednoduchý. Proto si myslím, že ty procesy tady jsou a pokud si někdo všimne nesrovnalosti, tak se na to upozorní a mělo by se to takto zprocesovat. A myslím si, že výsledkem i toho je, aby se to lépe kontrolovalo, že už tady starosta naznačil, že to opatření bude, že v těch smlouvách bude vlastně nějakým způsobem lépe definované využití té dotace, tak je právě proto, aby pak ta kontrola snadněji proběhla. A pokud se stane, což se také může stát, že v průběhu nějaké realizace té dotace dojdou k tomu, že by bylo potřeba ji využít nějakým jiným způsobem, no tak by měl standardně zažádat poskytovatele dotace, což je město a zastupitelé to schvalují, že chce změnu, že chce prostě místo jedné aktivity zafinancovat jinou aktivitu. A to teď myslím, jak měkký aktivity, tak tvrdý. To znamená, někdy třeba to jde i na nějaké stavební činnosti, někde to jde na vybavení, někde to jde na nějakou vzdělávací činnost. Takže pokud se to třeba nedočerpá nebo se ukáže v procesu, že je to potřeba změnit, tak standardně požádá. Takže já si prostě myslím, že to je standardní věc, že by to měl zkontrolovat pověřený pracovník, určit, jestli si myslí, že pochybil a ten ať případně to vysvětlí, proč tak učinil a buď vrátí, nebo nevrátí, nebo to bude zastupitelstvem odpuštěno. Konec hlášení. Takže děkuji doktor Němcovi. Přihlásil se do diskuze pan inženýr Ladislav Pořízek, prosím. Já jsem tady, když jsem na zastupitelstvu žádal městský úřad, aby nám připravoval řádně dokumenty, protože my neuvolnění funkcionáři prostě nemůžeme trávit 20 hodin denně získáváním nějakých podkladů. Teď se omlouvám, že trošku přeháním. Ze všech dokumentů, které byly poskytnuty zastupitelům v rámci účtování dotace, jsem zjistil, že smlouva byla podepsána 4.12. Je to poněkud pozdě, ano. Ale že městskému úřadu v této situaci v prosinci trvá vložení týden do registru smluv, to jsem si nezjišťoval. To se prostě, nebudu se za to omlouvat, já si myslím, že jako to nemusím dělat. Tak jako mohl bych se ptát, proč město uděluje dotaci takhle na poslední chvíli, když pak potom ten příjemce má s tím takové problémy. Ale já se prostě obávám, že město vydává obrovské množství finančních prostředků na dotacích. Možná jste si všimli, že v různých oblastech došlo k tomu, řekněme, k porušení vyúčtování těch dotací. Vůbec nejsou poskytnuty, dokonce ani po telefonických nebo písemných výzvách, to moc jako nechápu. A zastupitelstvo jim opět přidělí dotaci. No takováhle situace je prostě pro mě jako nepřijatelná. Jak jsem tady říkal, jsou nějaká pravidla hry
a ty by měly platit. A jestliže někdo poruší, tak by prostě neměl dostávat další peníze. Ale teď to není nic složitýho, to prostě je taková minimální povinnost toho příjemce, kterou má uloženou smluvně a on ji neplní. No a přece v soukromém životě, jestliže někdo neplní smluvní závazky, tak s ním prostě nespolupracujete. Já to beru takhle stejně. Vždyť je to tak minimální povinnost pro toho příjemce. Jo, a my se tady handrkujeme teďka o jedné smlouvě pro sportovce. Já mám o ní pochybnosti, myslím si, že jako zastupitel, že je naprosto relevantní požádat kontrolní výbor o přezkoumání. Nevím, co bych měl dělat více, ale já si prostě myslím, že když by na to přišel nějaký NKÚ a podobně, který vykládají věci naprosto striktně slovo od slova a nezajímají je žádné okolnosti, takže prostě tady shledá pochybení. Takže doufám, že projde, že to přezkoumá kontrolní výbor a přijme tomu nějaké stanovisko. Ale jak jsem tady říkal minule, ono to má prostě širší komplex. Je to určitý signál těm příjemcům dotací, že prostě jsou ty pravidla hry nastavená tak a mají se plnit. Jestliže my tady budeme souhlasit s tím, že prostě ty pravidla hry se neplní, tak já nevím, jestli máme tolik peněz, aby jsme prostě ty peníze rozdávali. No. To pak opravdu přejdeme na dary, dejme peníze těm příjemcům a nebudeme se zajímat, na co je použijí. Jestli to tak někteří chtějí, může to tak být. Já to tak nechci. Děkuji panu inženýru Pořízkovi a přihlásil se do diskuze Tomáš Tajbal, prosím. Dobrý den. Pane Pořízku, já se neodpustím takovou poznámku. My tady řešíme vyúčtování dotace za 50 000 korun, nebo pozdě vyúčtované cosi za 25. Kde byla vaše rozpočtová zodpovědnost, když jsme hlasovali o chytrých hajzlíkách za 750 000? Kde jste byl se svou obezřetností a starostí o veřejné finance, když jsme tady schvalovali cyklostezku, která se tam asfaltovala v přírodě, což je navíc z vašeho ranku? Kde byla vaše obezřetnost? Teďko tu řešíme 50 000. Já chápu, že se vám jedná o nějaké systémové věci, ale mám pocit, že tady opravdu ztrácíme čas a ty velké věci procházejí, vzorně o nich hlasujete s vaší 11. a pak tady se opravdu ztrácíme čas mým viděním světa. Děkuju. Děkuji Tomášu Tajbalovi. Dámy pánové, máte ještě něco k tomuto bodu? Pan kolega Živnůstek. Já spíš takový technický návrh. Já tam mám problém s tím zdůvodněním, kde to zdůvodnění začíná slovem pochybnost. Tak jak tady sleduju diskuzi, tak je to pochybnost pana Pořízka a já nemám problém s tím, ať se uloží úkol kontrolnímu výboru. Budu hlasovat pro, ale nevidím to tak, že bych já měl hlasovat o tom, že existuje nějaká pochybnost. Děkuji. Pochybnost není v návrhu usnesení, je to v té důvodové části, takže budeme hlasovat o návrhu usnesení. Kolega, máte ještě něco k tomuto bodu? Nevím, tak jak já se pokusím přečíst. Návrh usnesení předložený panem Ladislavem Pořízkem. Zastupitelstvo města Mělníka pověřuje kontrolní výbor zastupitelstva provedením kontroly veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí účelové dotace evidenční číslo 1523/2020 a jejího vyúčtování se zaměřením na využití dotace a relevantnosti předložených dokladů vyúčtování. Toto je, prosím vás, návrh usnesení. Máte k tomu usnesení ještě nějakou připomínku? Není tomu tak. Nechám o tomto návrhu hlasovat. Hlasujeme, kolegové, nyní. Návrh usnesení byl přijat. Dámy a pánové, máme 18:24, vyhlašuji 10minutovou přestávku, pak jsou připomínky občanů města Mělníka a poslední bod jednání, různé diskuze. Takže do 18:35, prosím vás.
Takže, dámy a pánové, máme 18:35, respektive 36, takže zahajujeme bod číslo 22, diskuze námi připomínky občanů. Ještě de facto pan Korčák s kolegy. Chtějí ještě vystoupit v rámci vystoupení občanů, prosím. Dobrý den, ještě jednou Petr Hampl. Já bych chtěl s ohledem na hlasování, který tady proběhlo před několika minutami, desítkami minut, přijít s dalším návrhem. A pokud Mělník nepůjde v této době cestou nulové tolerance, tak navrhujeme alespoň zakázat pouze technické hry na celém území města Mělník. Základním principem této vyhlášky je povolit pouze takzvanou živou hru na celém území města Mělník. V Praze takto z 57 městských částí 41 zvolilo úplný zákaz hazardu a zbylých 16 částí zakázalo jen technické hry. Jak už jsem tady zmínil, v Ústí nad Labem minulý týden zastupitelstvo stejným způsobem také zakázalo technické hry na celém území města. Zastupitelé Ústí nad Labem schválili novou městskou vyhlášku, která povoluje pouze živou hru, jako například poker. Ústecký primátor Petr Medvědický vysvětlil, že hlavní důvody, proč začala vyhláška platit, jsou především morální. Společenské dopady gamblingu jsou tak vysoké, že se cítíme vázáni závazkem tento druh kšeftu nepodporovat, řekl. Náměstek primátora Tomáš Vlach za ANO vysvětlil, že vyhláška zakazuje pouze ten druh hazardních her, který považuje město za nejrizikovější. Proto vyhláška nezakazuje kasína a další sázkové hry, jen výherní automaty. Chtěl bych citovat z preambule obecně závazné vyhlášky vydané hlavním městem Prahou, která by mohla být i vzorem vyhlášky pro naše město Mělník. Hlavní město Praha, my navrhujeme také Mělník, si dává za cíl snížit na svém území negativní dopady hazardních her, a to zejména v jejich nejnebezpečnějších formách, při nichž vzniká vysoké riziko negativních dopadů, gamblerství. Z toho důvodu přistupuje takové regulaci hazardních her na svém území, která jejich provozování umožní pouze v omezené míře. Cílem obecně závazné vyhlášky je omezení negativního vlivu hazardních her, ochrana sociálně slabých, snadno ovlivnitelných nebo duševně nevyzrálých osob před důsledky plynoucích z účastí na hazardních hrách a předcházení záporných jevů spojených s hraním hazardních her, které ve svém důsledku mohou vést k narušování veřejného pořádku, ke zvýšení kriminality a dalších patologických jevů. Omezení provozování hazardních her v rozsahu navrhovaném obecně závaznou vyhláškou je předkládáno s cílem zcela odstranit herny s herními automaty při zachování možnosti provozování živé hry v kasínech, u níž je riziko návazných negativních jevů minimalizováno. Hlavní město Praha, a my navrhujeme také město Mělník, vychází z předpokladu, že negativní důsledky provozování hazardních her jsou zejména spojeny s provozováním technických her, které jsou dlouhodobě považovány za nejrizikovější. Hlavní město Praha, respektive město Mělník, proto považuje za vhodné provozování technických her zcela zakázat. Ještě bych závěrem chtěl říci, že statut 6 kasín a 1 herny na Mělníku neodpovídá podle našeho názoru počtu výherních automatů. Myslím, že kasíno je vždy bráno jako podnik s převažujícím počtem živých her. Odpovídá to na Mělníku realitě? 6 kasín, 1 herna. 4krát víc výherních automatů, než je průměr České republiky. Do místního rozpočtu se z živých her odvedlo v roce 2019
2019 cirka 1,8 milionu, kdežto z technických her 18 milionů. Nejsou na Mělníku jen herny převlečené za kasína, což je protiprávní. To bylo i v Praze celním úřadem klasifikováno jako protiprávní v rámci místního šetření radních. Z jejichž gescí se připravila vyhláška, byla připravena přímo v provozovnách a potvrzena. Šetření v Praze provedené magistrátem bylo podle dokumentu odhalilo, že naprostá většina podniků, které jsou vedeny jako kasína, ve skutečnosti jsou herny, pouze s automaty, a z podniků živé hry obcházejí umístěním kol štěstí nebo stouků na kostky, které však nikdo nehraje a jejichž obsluha zároveň často pracuje například za barem. Živé hry jsou navíc často nastaveny tak, aby byly pro protihráči neatraktivní. Pracovníci magistrátu navštívili 40% provozoven v metropoli a obcházení pravidel podle zprávy nalezli ve většině podniků v Praze v 6 pražských obvodech. Tyto závěry podle dokumentu potvrzuje celní správa, která má kontrolu kasín na starosti. Od začátku 2019 do konce července letošního roku provedli 88 kontrol kasín, z toho 66 zjistili porušení zákona. Porušení se dopustilo 58 podniků ze 101, které jsou nyní v metropoli povoleny. Já se ptám, jakým způsobem na Mělníku jsou kasína kontrolována? Že opravdu dodržují zákon a v kasínech opravdu převažují živé hry, když je odvod takový, jaký je. A když je na Mělníku dle statistik 4x více automatů technických, 4x více automatů, to znamená technických her, oproti průměru v České republice. Děkuji za pozornost. Děkuji panu Hartlovi. Na tu otázku já si nechám to prověřit orgány státní správy, poněvadž je to věc ve výkonu přenesené působnosti a tu informaci předložím zastupitelstvu. Děkuji vám za návrh, budeme se s ním zaobírat. Určitě se bych potřeboval se v nějaké písemné podobě, to tam máte připraveno se, abychom mohli v tom začít jednat. Děkuji a koukám se, pan Milan Straka se tam myhnul. Dobrý den. Dobrý den ještě jednou. Milan Straka z Mlazic. Byl jsem se naposledy asi před rokem a půl. Nebylo to z nezájmu o dění, ale ani jsem nemarodil, takže jsem 2krát očkovaný, takže nenesu ani žádný nový bacil. Proč jsem tady? V roce 2021 byl teda v průběhu územní plán, který byl vyhlášený připomínky, které měli občané předat do 30.9.2020. Teď jsme ve fázi tedy, kdy pořizovatel a pověřený zastupitel vyhodnotí výsledky projednání návrhu a zajistí řešení rozporů. Poslední informace, která o tom byla někdy teda 2017, od té doby žádná. 31.12.2022, což je příští rok, končí platnost současného územního plánu. Vzhledem tedy tomu, že ten územní plán dneska ještě není v té fázi připomínek vlastníků, tak lze asi očekávat, že ten územní plán města Mělník nestihne tento termín 31.12.2021. Co se stane 1.1.2023, což je řádově rok a půl? Město Mělník se vrátí do intravilánu roku 1966. Čili žádné nové stavby, žádné nové věci, nic nebude
moc se stavět. Vzhledem k tomu, že zastupitelstvo města se v tomto roce sejde tedy ještě 3krát podle plánu, který máte, v příštím roce do června 6krát, což je celkem 9krát. A potom lze očekávat opět tedy prázdniny a potom lze očekávat přípravy na nové volby. Takže se obávám, že maximálně do června příštího roku lze z tohletoho zastupitelstva očekávat nějaké konstruktivní řešení. Udivuje mě to, že cena za územní plán, která byla stanovena při sjednávání těch termínů, byla 14.11.2013 cca 4 354 000 včetně DPH a celková lhůta pro to splnění byla nějakých cca 10 měsíců. To je rok 2013. Záznam jednání 4.11.2015 k návrhu územního plánu, který zhotovitel, pan inženýr Žaluda, píše, vyfaktorován bude návrh včetně vyhodnocí do konce letošního roku ve výši 3 027 000 korun. Čili 2015 bylo vyfaktorováno 3 miliony, je rok 2021, 6 let, výsledek nezná asi nikdo z vás v této místnosti. Čili podivuje mě, pokud teda kdokoliv tady z vás podniká, nebo kdokoliv z vás by si někde něco objednal a bylo mu takto plněno, tak určitě odstoupí a bude to řešit nějakým novým způsobem. Čili zajímá mne, kdy, kdo, jak stanoví nějaký harmonogram plnění, aby se to nějakým způsobem hnulo. Děkuji. Takže děkuji za připomínku pana Straky s tím, že já to nechám přesně tak, jak to bylo navrženo, zpracovat tím, kdy bude uzavřeno. Předpokládám, tak jak je predikce, že za rok přibližně v tuto dobu být územní plán měl být schválen, ale tak, jak je napsáno, jak tady bylo řečeno, zjistím ještě z kontrolu, prodiskutuju s kolegy, kteří jsou jako zastupitelé de facto v odborovém orgánu, který posuzuje námitky a připomínky a pana Straka bude informován. Písemnou formou. Děkuji. Děkuji. Dámy a pánové, pojďte se, děvčata, jestli tam ještě někdo je z občanů a chce vystoupit. Není tomu tak. Dámy a pánové, skončili jsme i připomínky občanů a jdem poslední bodu jednání, a to je diskuze zastupitelů. Začnu z strany pravé, to znamená Alenka Hrenková, pan profesor Láďa Pořízek. Ano, Ladislav Pořízek, prosím. Já bych zopakoval svůj podnět, který už jsem přednášel na radě. Myslím, že by se měla řešit dopravní situace na křižovatce ulic Českolipská a Čertovka, jestli se to tak správně jmenuje. Tam se parkuje téměř na přechodu kolmo ve směru, nebo kolmo k silnici. Jakmile jedete tou Čertovkou, chcete jet na Českolipskou, tam je průjezd na jedno auto, přitom je to obousměrná silnice. Jakmile tam stojí dodávka, což se mi stalo třeba dneska, tak nemáte šanci se rozhlížet. Další věc je ulice Českolipská. V tomto místě křižovatky si zvykli nakupující vlastně v těch krámech parkovat na blikačky, na chodníku, částečně do silnice. A vemte si, co tam vlastně mají řidiči dělat. Já přijedu do té křižovatky třeba od Kruháku a chci to auto předjet. Když vyhodím levý blinker, tak si protijedoucí může myslet, že odbočuju doleva a začne taky odbočovat doleva a srazíme se. Tam je to prostě takovej dopravní maglajs, na který se všichni dívají. Já myslím, že už by se to mělo řešit.
Jo, jsou nějaké vyhlášky a zákony, kde se smí a nesmí parkovat. Má být zachována průjezdnost komunikace. A tady to prostě běží léta, naprosto to nikoho nevzrušuje. Ještě se tam umožňuje v té Čertovce parkování kolmo, aby tam bylo víc míst. Teď tam prostě sotva projede jedno široký auto, jeden nákladák, na to, aby tam projeli 2 auta v protisměru. Takže jenom tento podnět. Děkuji za podnět, Liza Pořízka, paní doktor nic, Martin Legner nic, Wilhelm Klaus, Němec taktéž nic, dívám se jako na kolegu Wolfa, Švajštila, takže taky nemá nic. Tomáš Trejbal, dívám se Pepo Živnůzka, Tomáš Martinec, ano. Já vím drobnost, na minulém zastupitelstvu jsem dostal příslib, že bych dostal přehled schválených investičních záměrů, které schvaluje rada. Zatím jsem nic neobdržel, tak jestli by třeba přes prázdniny se k tomu našel čas. Děkuji. Je to v tuto chvíli to připravený, v příštím týdnu dostanete všichni přes úschovnu nebo nějaký takovejhle seznam všech investičních záměrů, které v tuto chvíli jsou schválený a platný. V příštím týdnu to budete mít. Jo. Takže děkuji za odpověď. Koukám se na Bohouše Bubníka, na Zbyňka Šnejdera, prosím. Jo, 4 body. Mám prosbičku Malý Borek, není tam vybudovaný chodník, lidi hodně tam chodí pěšky na nádraží, na autobusový, na vlakový. Nešlo by to nějak označit, aby ty chodci tam v podstatě jakoby netrpěli, uskakují tam do příkopů, vím, že jakoby s ohledem na finance, že ten chodník asi jen tak nebude, ale aspoň to nějak označit. To je jedna věc. Druhá věc, na Chloumecké ulici je chodník a zeleň tam brání v podstatě průchodu chodců, cyklistům, jestli by to nešlo prostříhat. Chloumecká ulice, na straně chodníku. Když jedete dolů, tak je to po pravé ruce. A potom možná, to je asi i na nějakou komisi stavební nebo dopravní, jenom aby se nezapomnělo dát do plánu investičně opravu komunikace lesní, protože to si myslím, že už je tak 5 let dožitá tato komunikace a jenom ať se na to nezapomene. Chápu, že ty finance nám budou všude možně chybět. Chválím teď komunikaci ulici Lesní, ta je skvělá, ta část, co se udělala, tak jenom, aby se dal do plánu i další vozovky, které trpějí. A pak mám prosbičku krytý plavecký bazén na Mělníku. Uživatelé, v podstatě ty plavecký kluby, často navštěvují jiný kluby v Roudnici, v Kralupech, protože tady je podle nich je nedostatečný časový rozvrh těch hodin. Tak vím, že v nějakém období, teď nevím, jestli to je duben, květen, už prostě jezdí a platí si to v Roudnici, to samý zase v září. Tak jestli by nešla nějaká dohoda, když na to město dotuje to v podstatě dotacema díky těm oddílům, díky mládeži, díky školám, tak aby ty děti a plavci nemuseli dojíždět do okolních měst, kde to jde. Děkuju. Děkuji za 4 podněty, jestli chcete to reagovat pan kolega. Já budu mít 2 reakce, co se týče té lesní. Tak my u té lesní, tam kolem toho krematoria, máte na mysli tu část, tam se počítá s tím, že bychom to požadovali v rámci výstavby, druhé stavby obchvatu, protože tam určitě povedou nějaké objízdné trasy, takže bychom to chtěli využít stejným způsobem, jako se opravovala Českolipská nebo teď ta lesní, takže tam se na ní jako myslí. Co se týče toho plaveckého bazénu, tam je zapotřebí trošku rozlišovat asi teda 2 věci. Nevím, proč by chodili do jiných bazénů v dubnu a květnu za normálního provozu, kdy náš bazén teda běží. Stejně tak běží od 10. září, vždycky druhý týden v září se už otevírá, to s ohledem na provoz škol, který tam mají vyučování. A pokud je mi známo, tak tyhle ty plavecké kluby tam dostávají hodiny, o které si požádali. Až si myslím, že pro mělnickou veřejnost to není tak úplně komfortní, protože se tam někdy ty plavecké oddíly motají v době, i kdy je tam veřejnost. Ale je snaha jim vyhovět, takže mají třeba půlku bazénu a druhou půlku. Trošku jiná situace byla v letošním roce, samozřejmě kvůli covidu. A byl tady teda dotaz od provozovatele, jestli trváme na tom, aby se bazén teda otevíral nebo ne. A vzhledem k tomu, jak se to s tím covidem vyvíjelo, tak ten tlak na to v celku nebyl. A zdaleka jsme nebyli jediný bazén, kdo to takhle řešil, protože samozřejmě ten bazén napustit a vyhřát ho je problematický. Kdyby se to bývalo udělalo někdy v tom
listopadu nebo kdy to bylo, tak by se býval napustil a v zápětí by se zase znova vypouštěl býval. Jo. Takže letos samozřejmě ta situace je jiná, víme o tom, ta stížnost teda přišla i k nám na město, že se jim nevyhovělo, ale letos skutečně ta situace byla trošku zvláštní kvůli covidu. Ale za normálních okolností bazén jede do konce května. Je pravda, že už neběží v červnu, to tady nebývá zvykem na Mělníku, to je, abych řekl, skoro nějaká tradice, která je tady roky, ale otevírá se i hned druhý týden v září, když začínají chodit školy a tyhle ty plavecké oddíly tam ty hodiny mají. Děkuji za dílčí odpověď. Zbytek bude obeznámen dalším zastupitelstvo v průběhu. Dívám se na kolegu Ulmana, ne, na paní Semelkovou, taky ne. Takže dámy a pánové, skončili jsme červnové jednání zastupitelstva. Já vám přeji hodně zdraví a myslím to vážně, jak říkají ratníci Koglovo Pectore z celého srdce, ať ve své podstatě teda si zasloužený de facto a volno klid v létě si užijeme a ať se tady vrátíme všichni ve zdraví a skutečně situace nákazová bude taková, že nás exotické varianty nezastihnou tak, abychom museli omezovat chod této společnosti. Já doufám se, že podzim 2021 nebude zářím roku 2020. Přeji vám příjemný den. Začátkem září. Jo?